Už další dobu jsem přemýšlel, kam smysluplně investovat část svých volných prostředků. Prošel jsem spoustu projektů v Evropě, Africe i v Latinské Americe, ale nic z toho mě úplně nepřesvědčilo. Pak jsem narazil na jeden projekt v Indonésii. Je to nově vznikající vilový resort přímo na pláži na ostrově nedaleko Bali a nabízel 3 velikosti vil. Když jsem se tam zaletěl podívat, tak ta realita mě mile překvapila. Všechno, co developer sliboval, tak odpovídalo a já jsem se v jedné z těch hotových vil velikosti 3+1 na pár dní ubytoval. Byl jsem z ní nadšený. Vila byla velkorysá, prostorná, použity byly kvalitní materiály, měla originální design a i díky dobře navrženým zahradám tak dávala pocit naprostého soukromí. No, nakonec jsme se dohodli na koupi kompletně vybavené vily o velikosti 120 metrů čtverečních. Má 2 ložnice, obývací pokoj, kuchyňský kout, koupelnu, terasu i privátní bazén. Cena byla $120,000 a dokončení je naplánováno na duben 2026. To nejlepší na tomhle místě ale je, že je tu firma, která se kompletně stará o správu a pronájem nemovitosti, takže když vilu nebudu využívat já, můžu ji pronajímat a díky tomu je roční návratnost investice odhadována na 15% i po odečtení poplatků dané firmě. Navíc ta lokalita, ve které se vila nachází, tak je velice lukrativní a očekává se trojnásobné zhodnocení nemovitosti v následujících 10 letech. Ve finále jsem si tohle místo ale stejně vybral, hlavně kvůli tomu klidu, co tu je, divoké přírodě, dlouhým lidu prázdným plážím, tyrkysovému moři a přátelským místním lidem. Zároveň bych tu ale rád měl české sousedy, takže pokud máte zájem o tipy a zkušenosti přímo z první ruky, tak mě neváhejte kontaktovat, rád se o vše podělím. Díky a mějte se.